chodila po roli, trhala úkoly, aj tu dobromysel, aby šohaj přišel. Hezké odpoledne vám všem. Já vás moc srdečně vítám na první výstavě, kterou pořádáme v Zubři v tomto roce. Na výstavě dvou umělců s názvem Propojení. Poslední výstavy v roce 25, nebo vernisáže těch výstav, byly velmi komorní. A já, když se dneska dívám, tady připadám si trošku jak na Václaváku proti tomu, co jsem absolvovala. Takže doufám, že uděláme těm našim dvěma hezkou náladu. Ale ono je to k tomu předurčeno, protože všichni víte, že dneska začalo jaro. A nejen to, než jsem odešla z domu, tak jsem zjistila, že dneska je Mezinárodní den štěstí. Takže ta výstava je vlastně předurčena k tomu, že bude ohromně úspěšná. Takže se nám to tak nějak sešlo a nám teď nezbývá, než se seznámit s těmi, kteří nám předvádějí svoji práci. A já bych chtěla teda poprosit, aby přišla Jana, která tu za mnou stojí, paní inženýrka Jana. Představujícím je ten mladý pán tady za rohem, který se jmenuje Matěj Vašek. A pokusíme něco málo k té spolupráci. Jednak, Jany, se chci zeptat, jak vůbec došlo k tomu, že vy dva jste se dali dohromady. Tak jako jsme z rodiny. Ale celková ta myšlenka vlastně na tady tu výstavu vznikla už loni v Olomouci, kde vlastně v konviktu Olomoucké univerzity měl Matěj výstavu. A já jsem tam kdysi dělala přehlídku pětinovou pro nadaci Hajmalom při hematoonkologické klinice v Olomouci. A tak jsem si úplně na to vzpomněla, jak jsme tam přijeli a měli jsme vlastně plnou tu chodbu těch květinových dekorací, které jsme tam na tu přehlídku dovezli. No a tak jakože v hlavě myšlenka na ty květiny, před očima Matějovy obrazy, takže tak se to nějak spojilo a myšlenka byla na světě. Je absolventkou střední zahradnické školy v Ostravě a zahradnické fakulty Mendelovy zemědělské lesnické univerzity v Brně-Lednici. Po ukončení své pedagogické činnosti v oboru aranžování rostlin na zahradnické fakultě v Lednici se vrátila do rodinného podniku, kde uplatňuje své zkušenosti i osobitý přístup k floristické tvorbě. Ve své práci se zaměřuje na originální a neobvyklá aranžmá. Její autorská tvorba, spojená se značkou Květiny Lucida, vychází z citlivého vnímání přírody, její proměnlivosti a přirozené estetiky. Květiny vnímá jako plnohodnotné výtvarné médium a ve svých kompozicích pracuje s barvou, strukturou i tvarem. Její tvorba se pohybuje na pomezí floristiky a výtvarného umění a přináší osobitý pohled na rostlinný materiál. Je vítězkou národních floristických soutěží Děčínská kotva a Kopidlnský kvítek a mezinárodní soutěže Victoria Regia a je členka Svazu květinářů a floristů České republiky. Kromě vedení rodinné firmy realizuje tematické výstavy a vede odborné semináře pro velkoobchodní i maloobchodní firmy. Je také autorkou přehlídek módy, účesů a květin s názvem Dokonalost elegance. Tak já přeju dobrý den všem a mně připadl tedy ten milý, i když trochu děsivý úkol představit autora obrazu, kterým je Matěj Vašek. A já se teda omlouvám, že budu hodně osobní, protože s Matějem už 3. rok společně bojujeme na vyšší odborné škole na oboru restaurování malby. A troufám si říct, že jsme nejenom spolužáci, ale také kamarádi. A co se týká Matěje, tak mi hned v prvním ročníku došlo, že Matěj není úplně standardní student 21. století.
Zatímco my ostatní jsme otevírali tuby s barvami z obchodu, Matěj si vytáhl hmoždíř a začal drtit polodrahokami, aby získal požadovaný odstín. A když pak Matěje vidíte, jak se 2 hodiny potí nad kouskem lapisu lazuli, aby vyrobil modrou, která se používala už ve středověku, tak pochopíte 2 věci, že buď je Matěj neuvěřitelný srdcař, a nebo se prostě nenarodil o pár století později, než měl. A co bych ale chtěla říct je, že si myslím, že Matějova láska k tradici není to póza. Vidíte ji všude, vidíte ji v těch námětech obrazů, vidíte ji i v technice, které si vybral. Je to jednak olejomalba a pak enkaustika, což je v podstatě malování horkým voskem, které většinou skončí tím, že se buď spálíte, nebo vytvoříte něco krásného. Doufám si říct, že v Matějově případě je to druhé. A teď ale bych chtěla být trochu vážná. Ta otázka je, proč to vlastně Matěj dělá. Proč se trápí s technologiemi, které většina z nás už třeba vzdala, nahradili je akryl nebo rychloschnoucí lak nebo třeba digitální tisk. A já si myslím, že ta odpověď je pokora, že to je o pokoře k materiálu, o pokoře k času. Je to nějaké uvědomění si toho, že všechny krásné věci v životě i v umění potřebují čas, trpělivost a lásku. A nejde je uspěchat. Matějova tvorba zároveň podle mě není jen o řemesle, je to určitý dialog s minulostí. Matěj se, myslím, ale nedívá zpátky, ale v té minulosti čerpá inspiraci a odvahu pro dnešek, pro současnost. Takže děkuji moc krát a teď bych předala malé dárky, jako dávejte Janě kytku, že? To by bylo hodně divné, ale toto prý má ráda. Takže a s tím to sama. Ano, takže. No a samozřejmě pro Matěje, tak jen Matěj je chlap, že jo? Takže co myslíte, že tam můžeme dávat? Děkujeme moc a přejeme hodně štěstí a se ti daří úplně ve všem, co budeš dělat. Somebody
Spolu,